Vážení pánové, dobrý večer. Vítáme vás zde v sále společenského domu v Neratovicích na maturitním plese Gymnázia Františka Palackého. Tento ples pořádají studenti 8. ročníků Neratovického gymnázia. Vstup těchto mladých lidí do života je pro gymnázium významný tím, že jde o první studenty, kteří své studium ukončili v 8letém cyklu. To znamená, že maturují ne ve 4., nýbrž v 8. ročníku. Zvláště srdečně bychom chtěli přivítat vás, rodiče studentů, protože jste to vy, kdo jste s nimi co nejintenzivněji prožívali všechny radosti, ale i úskalí a nástrahy studia. Vítáme zde i všechny profesory, kteří těch několik let vzdělávali své studenty v domnění, že to má nějaký smysl. Aby tento večer byl pro vás příjemný a abychom se všichni dobře bavili, se budeme starat my dva, Lucie Tarantová a Radek Vací. Vážení přátelé, dámy, pánové, milí rodiče, milí maturanti, dovolte mi, abych po tolika slovech, která tu byla řečena, řekla jenom krátce. Přeji vám, aby ten nástup do předmaturitního období byl šťastný. Vykročte tou správnou nohou nejenom dneska na plese a při přetančení, ale hlavně u maturitních zkoušek. Vašim rodičům přeju, aby z vás měli radost. Vám všem přeji, abyste se hezky bavili. Zahajuji ples Gymnázia Františka Palackého. A předáváme slovo studentům maturitních ročníků Petře Mišelové a Ondřeji Šrámkovi. Vážená paní ředitelko, milí profesorský sbore, vážení hosté, drazí rodiče, kamarádi. I my, studenti maturitních ročníků, bychom vás rádi přivítali na maturitním plese. Je tomu již 7 let, když jsme v září roku 1990 poprvé usedli do školních lavic Gymnázia Františka Palackého jako studenti sekund. V roli prvních maturících oktavánů druhé poloviny 20. století u nás do nich za několik měsíců usedneme naposledy. Během těchto 7 plodných let jsme se poněkud změnili. Některým z nás se dokonce podařilo i dospět, to nejen fyzicky. Svůj podíl na tom nepochybně má, kromě našich milovaných a milujících rodičů, i ústav, jehož jsme frekventanty. Nechceme vám teď, paní profesorky a páni profesoři, děkovat za vaši péči, obětavost a trpělivost, jak se již při podobných příležitostech stalo pravidlem. Víme, že největší odměnou a poděkováním je pro vás naše pilná práce během vyučování a svědomitá domácí příprava. Za co vám však právě teď chceme poděkovat, je duch přátelství a dobré nálady, který vždy prostupuje a věříme, že i v budoucnu bude prostupovat naším gymnáziem. Děkujeme.
Hovorka Viktor. Hajnová Soňa. Libý Petr. Škrhová Martina. Přibyl Jan. Romaniaková Vendula. Kašík Josef. Veselá Jana. Kulík Jan. Šímová Ivana. Lamač Martin. Horáková Petra. Petráček David. Poslal bych potlesk pro oktávu A. To byla oktáva A. Za chvíli se můžeme pustit do oktávy B. Máme zde malé nedostatky, z kterého se mluví. Sádovská Iva. Málek Jan. Kroupová Blanka. Špinus Petr. Krákorová Eva. Lígrová Štěpánka. Wolf Radek.
Pavel. Píchová Jana. Holubová Kateřina. Lachý Radek. Hermutová Jana. Majkrová Soňa. Šránek Ondřej. Labačová Markéta. Kužilová Holka. Andruš Petr. Majlová Kateřina. Soukupová Irena. Ahoj Jiří. Prosím potlesky Oktávě B.
Hoď šel od někať. To je věc takový padák. Jo. Já bych šla dozadu na dobrý, abych to Tak profesore, ukažte to. Jaký ach jo? Hinsa ukáže. Dáme je to, hlavička je to více. Vypla. Se nebojte. Mě nemáte dělat, tak můžete. Jo, nemáme. Jdem. Stačí tady. Ne. Na mikrofon, pojďte, ať to má nějakou... Ať je nějaká sranda. Já jsem vám doladit, že... Vy to napíjáte, paní profesorko. My už jsme celý natrpělí. Ježiš, to je i zalepený, protože to ještě pořádně, jak se mi to nerozbije. No, to by byla škoda. To bude skákací čertík. Ne, tak doufám, že bude dělat směrem na tebe. No tak to nejde prostě do toho, to nejde. Trošku pořádně nejde. Už 24:20. To ale stačí jenom jedno, že jo? Tak já, ježiš, to je krásně, tak to vám hrozně moc děkuju. To bude vzpomínka na celý život. Já už totiž jednu vázu takhle od 20 mám. Tak až ti budete mít 20, tak to můžete založit. Muzeum, co to můžete udělat? Moc krát vám děkuju. Držím. Nyní bych prosila solo pro maturanty a profesory. Tančit se bude na válc.
Tak přátelé, my děkujeme za tanec, no a teď právě nastal ten správný. Vážené dámy, vážení pánové, dostalo se mi té cti, abych zahájil jeden z vrcholů dnešního plesu. Za malou chvíli se na tomto pódiu objeví legendární hudební těleso blízké minulosti Rio Mendík. Dovolte, abych se stručně zmínil o jeho historii. Rio Mendík bylo založeno v památném roce 1991 trojicí talentovaných Mendíků Petrem Mandryšem, Jiřím Hokéšem a Ondřejem Šrámkem. Záhy po prvních zkouškách následovalo legendární a velmi úspěšné lobkovické vystoupení. Vzpomeňme zajímavou interpretaci Beethovenovy 11. symfonie pro flétnu, housle a klavír. Bohužel tu však dnes neuslyšíme. Než však chlapci stačili rozeznět strunu svého talentu naplno, přišli, jak už to v umění chodí, názorové spory a trio se rozešlo. Jiří s Ondřejem dlouho hledali společnou cestu, než se začali věnovat řidké muzice. Petr znechucen zákulisními intrikami opustil hudbu vůbec. Čas však dal zapomenout sporům. Chlapci se rozhodli v příležitosti této akce obnovit svou činnost. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hluboký herecký zážitek. Rio Mendík.
Dobrý večer, takže my začneme písní I Saw Her Standing There. Vaší maturitní komise, paní profesorku Borešovou z gymnázia Slaný. Vítám dále zástupkyně klubu přátel gymnázia, komisi a pán starostu. Že mohu promluvit, tak vám přál mnoho zdaru a doufám, že se uvidíme všichni v sobotu při předávání maturitních vysvědčení a bych se odvolal, že se bude ještě na shledanou. Já bych chtěl jménem třídy, jsme rádi, že konečně nadešel čas, kdy můžeme vyjevit všechno, co jsme se naučili během těch 7 let studia na gymnáziu Františka Palackého. A doufáme, že všechno proběhne ke spokojenosti naší i vaší. Bych teda požádal paní předsedkyni, aby zahájila oficiálně maturity 96-90. Děkuji za milé uvítání. Vážené paní profesorky,
věřím, že jste udělali maximum pro to, aby letošní maturity byly úspěšní. Proto žádná tréma, žádná nervozita, klid, držím palce a přeji šťastnou noc. Budeme hovořit jenom klasitě, nebudeme koukat. Takže jenom představíme, že se vydáme. Takže otázka se bude zajímavá zámočilství, která se má rozumí. Já bych tedy nejdříve pohovořila o vlastně zaměření této generace, co navázala, pokud se měla hlavně představit, tedy o mohla bych to zařadit Boží Němcovou, Sabinu Friče, Karpese a také Karolu Světou. Ještě bych se zmínila o Nachmarovi a tedy popisu rozdílu mezi národou a Chalkem. Takže je tak dlouho. Takže Almanach Máj vyšel v roce 1858, roli se národa nebo jste spíš taková zahrádce málo, ale tyhle no, viděl, protože on například napsal dílo Muzikánská liduška. čili v které části tvorby se V prozaické části. o tom to Hal? je taková oblíbená otázka. Tam měl něco. Nikdo nevíde. Nikdo nevíde, jak se zakladala. Petře, tam to prosím vás. Já si jenom označím na co to jsou. Máte tady jednu poslední otázku, jaké druhy vedlejších věc znáte? Musím říct, že podnětnou předmětná přečívat končila Dobře, přivazková. časová. Jsou věci jaké? To se takto slovo se třeba odpovídat. V jaké pozici se poučujeme obsedy toho slova? Kdo plán se na podnětnou Odpovídá kdo? A publikum. Kolik tam má učení, který Tam opravdu vynosí excita. Legiones dovedení a exercitus Spartans se rozpravdu. I také dovedení Spartanů existuje exercitus milem. Derive, Lycius, Crassus, Spartanský exercitus debele. Multa Milia se volí oxidium, sex Milia attributum. Dávno, nebo kdysi dávno, byl gladiátor na velikolových hrách. Jediné exteré, misionářů, románů, zahraničů, uděloval zakážení, zatímco bylo vydělávané, non-finance, i obchodování, které autem, ministerskou matářem, nezdělání základ. Bude japonský technika podmínka. S opakovalou
Blanka Kroupová. Prospěla z jazyka českého s rozběrem dobrým, z matematiky dobrým, z dějepisu dobrým, z angličtiny prospěla. A Rádek Wolf udělal nám velkou radost. Zřejmě asi napomáhala ta sklenice vody, protože dodávala maximálně energie, protože jste prospěl s vyznamenáním a máte sami jedničky. Blahopřeji vám. Nezapomenout, že zítra je taky den, ale sladké to bylo. Prosím vás, dejte tam hodně, co čí je, si vezměte a ukličte. Abiturienti. Přišel šťastný okamžik, kdy ukončíme maturity. Myslím si, že opravdu pro vás šťastný, protože vaše maturity jsou úspěšné, opravdu úspěšné. 10 z vás maturovalo s vyznamenáním. To je opravdu pěkný výsledek a doufám, že budete pokračovat tak i nadále. Všude úspěšně, všude opravdu zvítězně vstyčenou hlavou. 18 z vás si zvolilo téma s takovým základním heslem zbývá jen jediné. Naučit se žít jako lidé. Doufám, že škola, vaše škola, která naši pohně stojí, že škola a pedagogický kolektiv udělali maximum pro to, abyste opravdu uměli žít jako lidé. Petr Andršt napsal, žijte jako lidé, já určitě budu. Doufám, že nejenom Petr a všichni budete žít jako lidé. A proto dovolte mi popřát vám šťastnou cestu života. Já myslím, že asi teď jsou rozpaky, čili rozpaky je potřeba vždycky ukončit. Paní předsedkyně zapomněla říct základní formuly. My teď oficiálně ukončujeme maturitní zkoušky. Já bych chtěla poděkovat paní předsedkyni za velmi laskavý a milý přístup ke všem studentům, za kolegiální vztahy ke všem kolegům, za práci, kterou s vámi kolegové takovou dlouhou dobu nebo krátkou dobu tady ve škole odevzdávali, patří dík nejenom vám, ale právě těm vašim kantorům. Děti, uvědomte si, že prostě mě vás museli na vyznamenání na ty pěkné známky připravit, že to není jenom výsledek vaší vůle, vašeho snažení, ale i zodpovědné práce vašich pedagogů. Oficiálně se rozloučíme v sobotu v Plotkovicích na našem rituálním místě, kde symbolicky maturanti pokládají kytičku na hrobku Františka Palackého. A já bych ráda jenom vzpomněla, že tam někde si budeme vracet slib, který jste dali škole, a tam se budeme loučit s touto školou. Dneska opustíte svoji třídu, v sobotu opustíte gymnázium Františka Palackého. Vážená paní předsedkyně, dovolte, abych ukončila maturitní zkoušky oktávy B. Tímto je pro váš výzva ukončené. Děkuji vám za vaše vědomosti, za vaši snahu i za hezkou atmosféru, jak kolegům, tak i vám.
vás přivítal na slavnostním předávání maturitní vysvědčení třídy oktávy B. Chtěl bych předat slovo panu starostovi Neratovic, doktoru Tomáši Vejtovi. Vážená paní ředitelko, vážený profesorský sbore, vážení rodiče, milí studenti, je pro mě velkým potěšením, že mohu být přítomen slavnostnímu předání vysvědčení prvním absolventu klasického gymnázia v Neratovicích. Založení klasického gymnázia v Neratovicích je, a možná, že se to dnes někomu ještě nezdá, největší událostí od založení města. Děkuji vám, že jste svými znalostmi, svou společenskou úrovní a svým krásným mládím přispěli k tomu, že se můžeme tohoto okamžiku zúčastnit. Buďte prosím hrdí na gymnázium v Neratovicích, na Neratovice a na Českou republiku. Prosím o slovo paní Lidia Šlarovou z klubu Přátel. Vážení absolventi, vážení rodiče, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás pozdravila jménem klubu Přátel gymnázia Františka Palackého. V době maturitních plesů se mi dostala do rukou pozvánka. Motto na této pozvánce si dovolím vám citovat. Stojíš na prahu velkého světa, za zády máš malý, krásný dětský svět a najednou je ti těžko jej opustit. I když ty poslední dny se ti zdály tak trochu těsné. Máš bránu dětství za zády a víš, že se tam nikdy nevrátíš. Co k tomu mohu ještě dodat? Všem, kteří se připravují na zkoušky na vysokou školu, přeji hodně štěstí. Těm, kteří chtějí vstoupit do světa dospělých a myslí si, že si od školy musí trochu odpočinout, přeji vykročit pravou nohou. Dovolte mi poděkovat také vašim rodičům za neskonalou trpělivost a někdy i nutnou shovívavost. Rovněž děkuji profesorskému sboru, který vás po dlouhá léta připravoval na toto slavnostní chvíli. Prosím o slovo paní ředitelku Ladislavu Novotnou. Vážení hosté, milí rodiče, naši absolventi. Jsou chvíle, kdy člověk se má zastavit. Není jich mnoho v našem životě. Možná, že je to, když se narodí dítě, možná, že je to, když jde do první třídy, možná, že je to ve chvíli, kdy se rozhodne poprvé, po druhé, po třetí se vdát. Možná, že je to ve chvíli, kdy dostává vysokoškolský diplom. Možná těch je celá řada, ale určitě je to i tehdy, když vykoná svou první velkou zkoušku, která se okřídleně nazývá zkouškou dospělosti. A to je právě ta dnešní chvíle, proč jsme se tady sešli. Já bych hrozně ráda se vrátila k tomu, jak jste přišli malí, vyjedení, pak chvíli zlobiví, pak hodně zlobiví. A jak jsme prožívali společně léta s prvními sekundami v Československu, tenkrát ani na Slovensku ty sekundy nebyly, právě ještě jedna republika. Doba byla plná nadšení a my jsme společně prožívali všechny zápasy o gymnázium Františka Palackého v Neratovicích. A dělali jsme to také pro vás. A vy jste nám v tom pomáhali. Byli jsme všichni v jednom kruhu a snažili jsme se vytvořit to, čemu říkáme společenství. Společenství rodičů, společenství prarodičů, společenství starých, středních i těch nejmladších. Byli jste skvělí a udělali se nám velikou radost. Vaše výsledky průměru třídy 1,66 jsou opravdu naprosto výjimečné. My jsme na vás velice pyšní. Děti žádnou známku jste nedostali za. Dali jsme tady Českou školní inspekci a paní inspektorka na těchto maturitách byla nadšená. Věřte tomu, že léta utíkají
Nebylo všechno jednoduché, ale není to jednoduché. Ani pro vaše rodiče, ani pro vás, ani pro školu. Ale podařilo se něco, čeho já si nesmírně vážím. Položit základ moderního gymnázia, které se hlásí vlasteneckým tradicím a k největšímu, který žil v 19. století Františku Palackého. Máme své kořeny a ve vás máme svou budoucnost. Mně nezbývá nic jiného, než na závěr říci. Milé děti, prohlašuji vás za způsobilé ucházet se o vysokoškolské studium a nazývat se dospělými. Přeji vám k tomu hodně štěstí a vykročení tou stranou. Přejdeme k slavnostnímu předávání maturitních vysvědčení.
Před malou chvílí jsem já a 21 mých spolužáků opustil řady studentů Gymnázia Františka Palackého v Neratovicích a stal jsem se absolventem této školy. Nechceme propadat přehnaně smutné náladě. Avšak 7 let našeho působení na této škole nelze přejít pouze mávnutím ruky. Jsme rádi, že jsme mohli studovat na Neratovickém gymnáziu a že jsme zároveň svými studijními výsledky prokázali vysokou úroveň této školy ve srovnání s ostatními. Chceme poděkovat všem pracovníkům školy, všem ostatním, kteří nám usnadňovali studium. Přejeme gymnáziu v příštích letech mnoho úspěchů. Nashledanou. Pan profesor někde tady je, to si musíte vzít sebou. Je to krása. Tak, dívejte se na mě, úsměv, tak, bezva, nemrk.